Míša taková, no. No, Maříškovi. Bože. Otevři oči, ty kuvo jedna. A honem. Otevři oči. Moje huby takový kašný. Ty čepičky jsou velký, že ona je drobeček malinký takový. Bože. Co? Počkej. Počkej. Nakoukáš na mě takhle, jo. Takhle se na mě koukáš. Jo. Takový drobeček malinký, no. Ona chce ještě spínkat. Joj, takový. Už jsme dvakrát, Mariko, se na ní podívali, když měla otevřené oči a dvakrát zašilhala. To je normální u malých dětí, jo? Co? Já se zabil. Dík ty hubičky, jaký dělá. Moje kuva taková Maja. Joj. Bože. Jo, ty co dělá? To už je Jo. Takže ji vytáhnu. Počkej, Dolku, podrž to. Počkej, já to udělám, Davide. Takhle ji berte. Tak. Bože. Dík. Jak to chci vidět? Jo, čo? Dík, ta čepička už jí spadla. So high, man. Joj. To je náš ksemílek takový. Sofie. Almost the same dog, Jo. right? Nádolko. Sofie. Počkej, jdeme tady. It was a Sean. Moje kuva taková. Ale. No i Pařížkový, malinkový. Oj, Bože. Ty jsi taková malinká naše stetka, no. Jo. Takový stet. Ale vypni, už vypni a můžeš dělat fotky. Otevři očičky. Očička. Díky. Tak to je moc. Otevři. Ale půdí. Vypni a dělej A jak fotky. se to vypíná? Normálně tady jenom zmáčkni.